Botičku dáme. Pak vyspala, vej? To je tak se šmoula. No a pojedeme domů. Eli, Elinko. No, se to bude opírat. No, hlavně, aby se nebouchlo. Jo, tak to se jí bude líbit. Hala. A tady to vždycky s tím si hraje jako s letadlem, ono to svítí, víš. Jo, aha. A ona si vždycky zapíná, protože svítí ty světýlka tady. No to je krása. Protože tam padají všude drobky, to je hrozný. No jo, vlastně. A zase to nemáš čím vyndat, to je to převrátit. Vysavačem. No, je to nalepený, víš, protože ona jak slinká. To je všechno nepraktický. Je to nepraktický. Juuu. Letadlo, nevystřel si oko. Aničko, Ani, ahoj. Ukaž teď, jak jsi veliká. Ukaž, jak jsi veliká. No ty jsi šikulka. Elinko. To je Eliška. Eli. Mi to vezme. A šup do pusty. Eli. Ahoj, bebunko. No, když je bebuška. Jo, my žíváme. Mě tam spínka. Holky, vy jste ošpínkaný v obě, veď, asi. Ale to je hezký, jak se takhle hrajou. No vidíš. Já čekám, že ji odjede a spadne. Jo, no by to, no ty si hrozně zase.